To je bránu, ale. Dobře, dobře, Feri, dobře, dobře. Pravá nebo levá, to je jedno, ale na zadní tyč, dobře. Příště je to penalta, jo? Borci, Ivan, takže František Schneider se dneska vrátil do důvěrně známého prostředí. Bohužel první porážka je to v přípravě, Františku, takže jak hodnotíš ten zápas ze Svitavách? Zápas hodnotím negativně, vzhledem k tomu, že jsme prohráli. Prohrát můžeme, ale trošku musíme odvést trošku výkon nějaký, protože tohle je podle mě málo. Samozřejmě ovlivní to zranění, neúčast některých hráčů, prostě klíčových. To pak chybí, no, pak hrajeme takový jako fotbal na náhodu, to tam nakopáváme, nemáme odražený míče a dělá nám trošku problém si zpracovat balón a hra na dva rychleji trošku jako s balónem, no. Takže za mě trošku zklamání. Či myslíš třeba, to, že třeba teďka v té ofenzivě nejste, když to řeknu tak lehkonozí, jak to bylo třeba v úvodu přípravy? A tak lehkonozí, tak je to jednoduchý, jako má to mít, ten tým má mít nějakou osu a když chybí prostě nějaký podroťák, který se s tím otočí nebo respektive se dá do něho hrát, sklepnou si to, tak to ulehčí tu hru, že jo. A nejde hrát furt stejný systém, že se to otočí a dává se to do lejny nákopy. To je takový fotbal na náhodu, no, takže lehko, no, se ani nevím. Ale zkrátka chybí ta kvalita, no. Přesto teda se vám podařilo k tomu konci zvýšit tu útočnou aktivitu, srovnali jste po ten trestném kopu, jak jsi viděl tu situaci? Myslíš tu standardku, jo? Ta standardka, no. Normální standardka, no. Golman špatně stál. Dneska byl asi, bych to řekl, nejaktivnější střelec, zkoušel jsi to několikrát. Asi jo, no. Ale i tak je to málo. Zakončení žádný nemáme, vyvápněni jsme důrazní. Takže já si myslím, co se týče toho odhodlání dát gól, to bylo málo. Jak teda, jak už jsme naznačovali, ty jsi tady působil pod trenérem Zbořilem Svitavách, jak na to angažmá vzpomínáš? Co se týče trenéra a hráčů, dobře, co se týče zbytku, tak negativně. Jak teda hodně jste si potom ke konci tam s Frantou Ptáčkem měnil pár ostrých soubojů, takže tam to byl takový ostrý. Ale to k tomu patří, já to mám naopak rád, ale to je na hřišti to zůstane a já nemám problém si s nikým podat ruku, takže si tady nadáváme, to k tomu prostě patří. A nehrajeme prostě tady šachy a kdyby to nebylo vyhrocení, tak mě to ani nebaví.